Je to takový odkaz, jako zasvětit svůj život dětem. Děláš to vlastně po vzoru svého otce, který to dělal strašně dlouho. Tvůj otec, jak dlouho vlastně bavil děti? No, to bude určitě hrozně dlouho, ale... Neměň ten hlas, ale... Hledej ho. Vincentka, zkus Vincentku. Možná tady dole. Ano, dole. Basem. A to bych musel zpívat u toho. Tak zpívat. No tak můj tatínek samozřejmě, on maloval pro děti a tam už je ten začátek toho, že potom tu kresbu převedl na jeviště a já jsem samozřejmě chodil nejdříve do zákulisí a pak už mě tam přizval a byl jsem pro děti Míša. Míša dělal lumpárny a děti mě tak jako značili a označovali a volali na mě. A ten Michal, ten kouzelný Michal z kouzelné školky, ten samozřejmě se nese celou dobu a všichni mi tak říkají i ty rodiče. Takže to děláš 23 let. A co vlastně způsobilo to, že je konec na České televizi? No, jakože se to vyčerpalo, to téma? Nebo... Ne, rozhodně ne. Já myslím, že oni budou pokračovat i beze mě. Všichni jsme nahraditelní nějakým způsobem, ale já mám plnou jako energii, plno síly a budu určitě se přesunu na internet a budu dovádět tam. No dobře, tady zazněla taková informace, Michale, že po vzoru jiných budeš dělat show v O2 aréně. A upřímně, já teda tady mám tiskovou zprávu, takže já už jsem trochu poučený, ale tam asi se nebudou dít věci typu, že tam budeš dělat ty svoje pásky lepící, ne? Že tady někdo, Katka říkala, že na internetu našla, když lidi zjistili tu informaci, že oblepíš celou tu arénu. A že to bude třeba hodně lepenky. Hodně lepenky. No, tak ale ty jsi si připravil velkolepou show, je to vlastně tvůj poslední příběh, Michal Nesvadba, jeho poslední příběh, jmenuje se to Záhada mizejících hraček. A co si tam jako po tím máme představit? No je to příběh, který zaujme rozhodně i rodiče a možná i především rodiče, nebo tu generaci, která na mě vyrostla už jim 25-30 let. Je to velmi aktuální téma, je to o hračkách, které jsou ve dne ošklivé a večer jsou hezké, ale samozřejmě není to jenom o tom, jo? Je to nabitý spousty tancem a různými světelnými efekty. Ano. Jezdí se tam na koloběžkách. Jaký roboti jsou tam. Roboti, no je tam všecko, co obrovský robot, který vlastně mění ty hračky na zlé hračky, nějak si říkal. Tak a v noci. Laserová show samozřejmě taky, ale není to žádná diskotéka, je to děj a nebude to takový typický, jako dělám já, ale bude to vlastně jako typický v tom rukopise, že vždycky bude rychlá pointa, děti se budou moc zasmát nebo zaplakat. Tak přátelé. Nejenom děti teda, jenom jsem chtěl říct, že Michal má obrovskou výhodu, že vlastně má jakoby dva hlavní typy diváctva, to jsou ano. Teda především děti. No, a ano. Potom tedy už jako důchodce od určitého věku se vracejí do těch dětských let, takže i ti zaplní samozřejmě spolu s dětmi. Jak je vidět, tak se smát můžu, i když nemám hlas. Tak to mi jde. Tak dobře, tak pojďme si představit, co je ta show. Původní český autorský projekt Michala Nesvadby, oblíbeného herce a baviče dětí i dospělých, chystá prosincovou premiéru v O2 aréně v Praze. Dvouhodinová velkolepá show pro celou rodinu, která je důstojným a oslavným rozloučením Michala s televizním pořadem Kouzelná školka. Muzikálovou reví Michal Nesvadba a jeho poslední příběh si užijí děti od 3 let, takže Sofinka bohužel, Katko. Ale tak. Tam nesmí. Budou skoro 3 roky. Skoro 3 a mentálně na 7, takže může je. Takže užijí si děti od 3 let, ale i jejich starší sourozenci. Rodiče a, jak říkal Patrik, prarodiče. Show v O2 aréně je pro všechny, kteří vyrostli na Michalovi bez rozdílu věku. Pohádkově akční děj je naplno vtáhne do příběhu záhadně mizejících hraček, ve kterém nakonec epochálně zvítězí dobro nad zlem a veselý svět skřítků, kteří jsou všude kolem nás, zůstane navždy v srdcích všech dětí na světě. Děti se poprvé setkají s živými skřítky Františkem a Faninkou v životní velikosti, kteří na scénu přivezou spoustu legrace, barevných kostýmů, obřích nafukovadel, světelných a laserových efektů i videoprojekcí, kterou si užijete po celou dobu představení. Nebudou chybět ani oblíbené postavičky z jiných televizních seriálů Michala, jako jsou Bafík, Zeleňour, Žluťoun a upovídané šicí stroje. Show je plná tanečních čísel, akrobatických triků na kolech, koloběžkách a inline bruslích, to vše ve strhujícím rytmu hudby Ondřeje Brzobohatého. To jsi teďka užil poslední dny. No, to je krásné. Jo, to jo. Možná to je promo. No, dobrý.
Pro oba. Tak hudba Ondřeje Brzobohatého bude součástí, takhle, Ondra Brzobohatý, to se shodneme, je jedním z nejlepších současných hudebních skladatelů a autorů. Takže máme radost, nebo ty máš určitě radost, že ho tam máš. A teď dobře poslouchejte. Součástí děje budou i diváci, kteří sami na místě akčně rozhodnou o konci příběhu. Proto si nezapomeňte sebou vzít svítící tyčky a v pravý čas, až budete vyzváni, je zlomte a posviťte si na zlé černé hračky, kteří chtějí nahradit ty veselé barevné ve vašich pokojičcích. 40 účinkujících v originálních výpravných kostýmech, Michal ve žlutém tričku a hnědých kalhotách i z jeho vynálezy. Nenechte si prostě ujít tuto jedinou slavnostní událost. Pro Michala na svatbu je to vrchol a vyústění jeho celoživotní práce pro děti a zároveň velké poděkování všem divákům. Já vám chci poděkovat, mě moc slyšet. Nebreč, nebreč. Přátelé, je to tady. Ty jsi říkal, že vstupenky se začaly, nebo začnou prodávat 1. června. No, jestli se... Tak pozor, 1, 2, 3, 4, 5, 6, nemůžeš to říct za mě. Řeknu. Už mluvím. Tak pojď, se začínají prodávat stupenky na Michalův poslední příběh? Michal Nesvatba a poslední příběh, záhada mizejících hraček. 3, 2, 1, právě teď. Musíš to nahodit ještě. Nahoď ten hlas. Nejde to. Nikde to nenarazí. Tady možná. Ano. Teď. Vstupenky se začínají prodávat právě teď. Teď. Ticketportal.cz, to je ta stránka. A teď. Důležité informace, které jsou samozřejmě nezbyklé. Michal se směje, Patrik se směje, tak přijdeš dělat promo na svou show a máš tenhle hlas. Já ani nedu tam, aby právě Michal byl slyšet, abych do toho nepromluvil. Tak, já si osobně myslím, že ta show bude vyprodaná hned, protože ona je sice v O2 aréně, ale není čtvrtý patro, aby všichni viděli. Navíc vy máte obrovskou letku, která je tam vlastně, která zabírá skoro třetinu haly. A hlavně celá to show se odehrává na ploše. Takže lidi nesedí ani ve čtvrtém patře, ani na ploše, ani vlastně ve třetině, kde je ta letka. Takže je to vlastně takový účko, nízké účko kolem plochy. Dokážeš to představit? Dokážu, no. Takže nízké účko. Takže z celé O2 aréně vlastně jsou jenom 4000 stupenek a hlavně, když jsem se dozvěděl, když jsem se dozvěděl, že ty to děláš o Vánocích 28. prosince, já se to jako představuju, že hele, 24. štědrý den, pak je Boží hod, pak je Štěpán a mezi svátkama s dětma už nevíte co, 28. vyrážíte do O2 arény na představení, které začíná, pozor, dokonce na výběr, první představení začíná ve 13.00, že můžete jít do O2 arény od 1 odpoledne s dětma, pokud nejdou spát, samozřejmě po obědě, od 13 hodin. A druhá show je v kolik? 17.30. Druhá show je 17.30 a ještě jedna důležitá informace, čím jsem si tady čtu, že máš velkou slevu pro děti do 120 cm. No správně ne. No správně. Všude, v Americe to je taky tak. Takže děti mají velkou slevu. Takže děti basketbalistů bohužel tady děti mají basketbalistů, handicap, děti basketbalistů mají svůlu, ale chceme říct, že jsou tam jenom 4000 stupenek, vánoční show to bude jako blázen a hlavně děti do 120 cm sleva. A vidím, že ceny stupenek taky nechtěl vydělat peníze, já to vidím. 990 pro dospělé. Ačkej, koukám tady na to. Nechtěl. Ty jsi to chtěl jako odkaz udělat. No, to je hezký, ano. Děkuju. Já bych víc děkoval. Ale křičel, nejde bych to jásal, prosím. Ale nejde to. Koukám tady 990 korun, sleva 690 korun. Dobrý. Tady je taková dětská atmosféra. Je tady Strejda Patrik, Strejda Lenoš. Je tady Sofinka od Katky Říhové. Kdo bude zítra v rádiu? Strejda Patrik, Strejda Lenoš. Říká Leloš, asi věděl. Leloš říká, taky rozumím Leloš. No ale Leloš. Hlavně je tady Strejda Michal. Michal Nesvatba, legenda legend. Dobré ráno, Michale. Dobré jitro. Legenda nemluví, ale... Michale, nahoď si hlas, já zatím řeknu, že po 23 letech definitivně, bohužel, končíš v kouzelné školce. A před čtvrt hodinou se, přátelé, začaly prodávat stupenky na Michalův poslední příběh. To znamená, Michal Nesvatba a jeho poslední příběh. Záhada mizejících hraček, velkolepá show v O2 aréně na Vánoce 28. prosince. A my jsme se tady o tom bavili. A vlastně, Michale, jestli to můžeš říct, kolik let to máš v hlavě, že uděláš takovou show? No, já
to mám v hlavě asi 6 let, že jo, ale samozřejmě tak postupem času se to vyvrbilo tak, že už se těším na to, až to teďko uděláme a je to velkolepý. My jsme to přirovnali k Cirque du Soleil. Jo, to si přirovnal ty. Je to jako dobrý. Protože 40 vystupujících, produkce, artisti, tanečníci, kostýmovaní lidé, ano, moderní technologie a do toho lepenky tvoje. Ano, přesně tak, jo, částečně. My jsme se s Michalem shodli vlastně na tom, nebo já jsem mu řekl takovou jako myšlenku, že vlastně Michal tam předvede to nejlepší a to nejvíc vyzkoušený, co za celou kariéru vlastně udělal. Ano. Takže to jsou úplně, jako to je to top of the top. Je to tak. Takže přátelé, Michal Nesvadba a jeho poslední příběh, záhada mizejících hraček, jenom si to představte, mezi vánočními svátky 28. prosince, slyšíte tady krásně mluvit malé děti, jak je vezmete po Vánocích právě do O2 Areny na tu show. Ale ty si říkal, a to mě zaujalo, že si myslíš, že přijdou i 12-letý, 15-letý? No já si myslím určitě, že jo, že nalákáme taky, že to stojí za to, že to není jenom infantilní, že tam není jenom ten skřítek František a Faninka, že je to taky o tom, co se dneska nosí, co je v trendu a tak dále. No a máme tady i Sofinku Říhovou, což je dcera naší Katky. Ahoj, že... Sofinko. Ahoj. Ahoj, ahoj, ahoj. Dostala Sofinka od Michala ze svatby krásnou růži. Ano, a hamburger. Hamburger z? Lepenky. Z lepící pásky. Chci se zeptat, Michale, jak se vyvíjejí děti podle tebe? Ty vlastně taky jako nějak kontroluješ na těch vystoupeních už po desítky let. Takže jak moc se to změnilo teďka za těch posledních 20 let? Jestli to obecně s tou dětskou jako reaguje jinak, no. Tak se na to se ptáš. No obecně, jestli máš pocit, že jsou ty děti tak jiný, nebo se s nimi slyšíte, tak chci říct, že jsou pořád stejný do určitého věku. To znamená, že do těch 4-5 let jsou úplně stejný, ale pak se to zvrtne, že jo, mobily přijdou a to už je potom konečná, to už je opravdu jiný. A taky jsou zvyklí na rychlejší reakce od toho herce, to znamená, že víc střihů, rychlejší rytmus a tak dále, to znají z těch videí, že jo. No, takže musíš dělat rychleji ty věci, tou pásku, s tím pásku. Jenom kdo poslouchá od teďka, jsem to opravdu já, Michal Nesvadba, kdo mluví. Já vím, no, ty přišel jsi sem promovat svoji akci, kterou máš na Vánoce v O2 Areně a připravil jsi si takovýhle hlas? Ano, přesně tak. To je takový překvapující, možná proto, že jo. Každopádně lidi, co tě slyší, říkají, tak proto on končí v té kouzelné školce, oni ho vykastrovali, chudáka. Jenom taková malinká zpráva, ještě covidová. Ano. Tato záležitost jakoby asi definitivně skončila, ne? Už to skončilo teda, máš pocit. Jako dlouhou dobu. Katko, skončilo to, už je konec? Jo, oficiálně to skončilo už. Mám tady jenom takovou malinkou zprávičku, jenom aby jsme jako věděli. Potvrzuji. Hele, pamatujete si, že to bylo? Tak matně, no. Já jsem nedávno vyklízela šuplíky a našla jsem tam normálně úplně ty původní šitý roušky, jak jsme si ještě šili. No, když mluvíš o tom vyklízení šuplíků, tak tohle to je taky taková zpráva o vyklízení. Tady je článek na novinkách.cz. Konečně dohoda. Ano. Po měsících vyjednávání se Evropská komise shodla s firmami Pfizer, BioNTech na upravení smluv o masivních dodávkách vakcín proti COVID-19. Jakým způsobem? Pro Česko je klíčový dovětek, že tedy část dříve nasmluvovaných dodávek nebude muset odebrat, což je jako pozitivní zpráva. Ta negativní je, že bude muset zaplatit storno poplatek. A pozor, to úplně nejdůležitější, jeho výše není veřejná. Není veřejná. A i děti se zlobí, ta výše není veřejná. Proč to není veřejná? Děti informace se zlobí, je záhada. Děti se zlobí, že ten covid už není k dispozici, že musí do školy. Ano. Ano. Už se nám tady ozývá, že? Trošku. No trochu se ozývá, je to taková nekoordinovaná akce. Ne, maminka ne. Maminka nebude. Maminka ne. Maminka nemoderuje dneska. Ona si ten mikrofon chce uzmout pro sebe prostě. Viď? No. Jasná, tak co máš za informaci? Zase máme jednu takovou dospěláckou, jenom zase kratoučka. Jeden článek, který napsal ekonomický odborník, dal mu titulek Inflaci porazíme, až ji dostaneme z hlavy. A to jsem právě chtěl říct, že jo. Jsme neznali lék na inflaci, ale jakmile to dostanete z hlavy, že je nějaký problém. Ne to tak? Vyřešeno. Chovat se neinflačně znamená konec inflace. Přesně tak. Ale tak to je. To je dobrý. Je to tak. Akorát je to trochu pokyn. To samý. Je to něco jako pokyn, že seš prostě nahoře na skále. Ano. Na tom, jo. A koukáš se dolů, ale děti říkají, neboj se, že spadneš. Přesně tak. Já tomu rozumím, že to jako dost pomůže. Já mám ale těžko se potom to jako realizuje. Nebo třeba, že máš jít před lidi vystupovat, ale děti řeknou, nebuď nervózní. Ano. Je to pěkná rada.
hůř se realizuje. Já mám podobnou, třeba když má někdo hlad, třeba nějaký důchodce, či někdo prostě, kdo si nemůže zaplatit dostatek jídla, no tak ať na to nemyslí. Nemysli na to a uvidíš, bude to lepší. Bude to lepší. Leoš Mareš, Patrik. Přátelé, je Mezinárodní den dětí, my tady máme ve studiu děti a také Michala Nesvadbu. Je to vůbec možné? Dámy a pánové, Michal Nesvadba, osobně nelekněte se, jeho hlas není úplně v richtiku takzvaně. No tak já vás všechny zdravím, ale to jsem opravdu já, to Mareš mě nenapodobuje, jo. A ty mluvíš jako Hurvínek trošku takové, jakože, nebo Václav Klaus. No tak to jsem přijde ti asi ten hlas takovej? No tak snažím se tam najít něco. Mně to přijde jakože třeba je to člověk, který posedává často v restauračním zařízení. Ano. Hodně paří. A ano. Pak ten hlas mu prostě takhle jako, tak jako takový námořnický trošku. Já teda si můžu s Michalem ještě probrat takovou věc. Michale, ale ty když děláš show, Michal Nesvadba, přátelé, známý s těma lepenkama, mimo jiné, než by byl jenom s lepenkama, samozřejmě hvězda kouzelné školky a člověk, který je tady s námi po desetiletí. Ty děláš i show pro dospěláky, že jo? No tak umím to samozřejmě, ale to je úplně jiná kapitola. A ty... umím i s lepenkou pro dospělé. No já jsem to právě viděl, s lepenkou jako pro show pro dospěláky, jo. To si neviděl. A co se dělá s lepenkou? No to si nedovedeš představit, co dokáže všechno udělat Michal. No to mě právě nejedná se o erotickou show nějakou. Jedná vlastně, jedná, trošku, jedná. Jo. Já si myslím, že děti jsou už ve škole, že můžu říct, že všechny orgány dokážu vyrobit. Michal Patrikovi vyrobil mikrofon a já říkám, a co tam teda je potom ještě? Katka, protože má fantazii, tak v tom mikrofonu viděla i jiné věci a Michal k tomu říká, no ano, tak já tu věc, na kterou myslíš, Katko, já to takhle na svý show vyrábím, že udělám prostě takovou velkou ano. jako černou kouli, že jo, k tomu ten, jako ten nástavec, ten mikrofon a pak vždycky někomu řeknu, podrž mi to chviličku. Michal Nesvadba bude mít velkou O2 arénu, je to v plném proudu, ale málo se ví, že on vystupuje v zahraničí. Ano, řekni. Pod jménem Michal No Wedding. No Weddings. Já jsem si to, promiň, úplně, já, jsi já mám nejradši ty hlouplý fóry, promiňte mi to. No ne, takhle, pojďme si říct, že se jmenuje někdo Nesvadba, že to vlastně teďka se do toho dost hodí, jo, protože na třeba přední straně Blesku už je několik dní kauza, která svým způsobem je trochu nesvadba. Mm-hmm. Jo. Ty mi rozumíš. Byla to svatba a teď je to taková nesvatba. No takže jsem všude vlastně. Ty jsi teďka úplně ano. všude. Prostě ale a jiní se do toho zase ženou. Takže nesvatba je... Michal byl upřímný ke všem ženám, které v životě potkal, a, že už ve mně měl jako nesvatba. Ne, jo, to je pravda. Máš tím nějaký příběh, že jsi se třeba představoval nějaký holce a říkal si nesvatba a ona, teď já jsem ani nic neříkala. Prosím vás, poslouchá mě moje manželka, takže nemůžu tyhle ty příběhy. Ale tvoje manželka to prolomila, to kouzlo. Jo, jo, jo. Takže je to, ona je svatba. Ano. Takže ano. Nemá žádný příběh s nesvatbou. Jako. S nesvatbou žádný příběh. Takže existuje film, že jo, komedie Nesvadbovy. Jennifer Aniston. Jennifer Aniston, to jsi si určitě zachytil, to si určitě zachytil. Takže, jaký ty máš tady vztah k svatbě? No mně se to líbí, já jsem jako host svadeb strašně vítán a jsem tam rád. To znamená, dokážeš udělat z lepinky i svatební dort. A to taky dokážu, no, ale to chce 2 hodinky, že jo. Maminka. Ale dokážu to a samozřejmě, že jsem zvaný na svatby, ale obvykle mám úděl pobavit ty děti tam. Což teda vůbec není jako špatný, protože vlastně, když někdo, nebo kdokoliv, kdo plánoval svatbu a má kolem sebe lidi, kteří samozřejmě mají malé děti, tak přemýšlí, jak to udělat, že jo, aby tam ty děcka prostě měly jakoby ano. pro sebe program. Takže teďka třeba dítě přišlo, že jo, teďka jako přišlo se trošku dítě. Nudí. Jasně, jako dítě na svatbě, jako dítě na svatbě. Ano. A najednou ale přichází Michal celý v bílé. Ano. A začne dělat prostě zábavu. Zábavu. A děti jsou hodné. Třeba co by si teďka vytáhl na sofinku? No Michal. Tak určitě mám nějaký fígle s rukama, s nohama. Ono by to po mně opakovala a hned by to zaujalo. Vidíš? To je dobrý. On se dokáže vylízat z jakékoliv. Co říká maminka? Co ti myslí tou maminkou? Ona myslí tím, že i maminky rádi na mě chodí. Jistě, my taky rádi napodobujeme rukama, nohama. To je co? Emoce, muzika. Muzika dokáže vzbudit emoce. Kouzelná školka.
Ahoj děti, vítám vás v kouzelné školce. Ještě nemůžeme začít, Františku. Proč ne, Michale, ty jsi něco snad zapomněl. Ale Františku, já něco hledám a bez toho začít opravdu nemůžeme. No jenom, že co mám říct teda dětem? Já nevím, řekni, že dneska kouzelná školka nebude. Cože? Ne, ať se dívají, ale za 3 minuty, jo? Jo. Kouzelná školka nebude. To byl takový prorocký text. A teď už to můžeme říct tedy oficiálně. Přátelé, Michal Nesvadba po 23 letech končí v kouzelné školce. Ale jak se říká, na každém konci je hezké, že něco nového začíná. Takhle k nám Michal Nesvadba promluvil. Ahoj všichni. Neřekl jsem záměrně ahoj holky, ahoj kluci, ale pozdravil jsem všechny, co vyrostli na kouzelné školce. Na Michalovi, Františkovi a Fanince. A mám pro vás překvapení, vlastně dárek. Po 23 letech strávený v kouzelné školce, které jsem si užil společně s vámi, se přijďte teď mimořádně podívat na velkou show do O2 Areny. Kdy? Mezi vánočními svátky a Silvestrem. Datum přesné je 28. prosince. Možná uroníme nějakou slzičku, ale spíš to bude zábava a velká podívaná. A vstupenky seženete už od 1.6. symbolicky na Mezinárodní den dětí. Tak se na vás těším. A teď už si to dovolit mohu. Ahoj holky, ahoj kluci. Uvidíme se v O2 aréně. Michal Nesvadba, náš dnešní host, k tomuto projektu spěl celý život, alespoň podle jeho slov. A show je 28. prosince. Michale, my se moc těšíme, nebudeme tě trápit s hlasem, Michale. Děkuju moc, no, je to lepší. A jenom, když je to celé naplánováno na Vánoce, jak jste to plánovali, že to bude 28. prosince? Ty nechceš mít volné svátky? Ne, já se naopak těším, protože to bude skvělá doba. Děti si odpočinou od Vánoc a budou chtít další dárky a to budu já. To budeš ty. Takže 24. štědrý den, pak 2 svátky a 28. prosince přivítáš děti v O2 aréně na svém odkazu. Na té nejvelkolepější show, kterou si mohl vymyslet. Jo, a bude možný fotit i filmovat. Je tam i setkání s tebou. Lidi mi psali, že jdu na nějakou akci s tebou do obchodního centra. Jestli bych mohl zařídit, že se s nima vyfotíš, prej. No tak jo, určitě. Ty se podle mě strašně fotíš s těma lidma. No, Michal mi říkal, že po každý akci kolik minut? No tak je to různý, ale rozhodně nevadí, když tam bude 1000 lidí nebo 100 lidí se vyfotit. Takže jsi tam třeba hodinu. Třeba hodinu jo. Se fotí s dětma. Jo. 23 let. Mám vytrénovaný záda, že jsem skrčený. Jo, vlastně, ty můžeš být skrčený. Takže přátelé, Michal Nesvadba a jeho poslední příběh v O2 aréně. Vstupenky právě teď. Právě teď se začaly prodávat na ticketportal.cz. 28. prosince je to show a la Cirque du Soleil. Jak říkáme. Takže se těšíme, hezký Vánoce, Michale, díky za návštěvu. Děkuju. A všem dětem šťastný den dětí, ne? A Michale, zlom vás. Bože, no. Evropa 2.